Okay. Very well. I am impressed, Commander. If we must. Yes, you've taken enough of my time. Je z nás nadšená, takže máme jakoby questovou záležitost. Mrknem tady, to je mé oblíbenkyně. Máme to dobře míněné varování, chceš ho slyšet? Klidně. Jestli je to dobře míněné, tak je to v pohodě. Já to předtím uložím, než tam pojedeme určitě. The highest probability is that we will not face a craft world, but a ruined husk. Negative things that are prevented us from returning to Titan for the necessary price, but Saria has been silent of late. The highest probability is that we will not face a craft world, but a ruined husk, jasně. Affirmative. I was in proximity to an Aliatok craft world once. Its residents would not countenance my presence on board, despite my curiosity. Nevertheless, I gather some data. Craft worlds are built from a fascinating yet blasphemous material known as Wraith Bone, maintained by an Eldar caste called Bonesingers. Okay. Počkat, Bonesingers jsou jenom z Dark Eldar, ne? The material has unique properties. Some of the tech priests and mechanics of the Maxos generally believe it can transmit and resonance the life essence of souls at the Eldari. Okay, I find that highly contrasting, but that English has it. Affirmative. A true testament to the Omnissiah's power. Chronometries and lens threads still require further reconstruction beam. However, I address a test firing and the gun rating were pleased with the results. Targets were convincingly obliterated. Indeed, the targeting spirit seemed particularly okay. Affirmative. I must attend to repairs. Okay, není to sranda. Tak já to uložím, vyzkoušíme to, když dostanu na prdele, to loadnu, není problém. Bonesingeři jsou řemeslní inženýři, tak Eldarská stavitelská jednotka. OK, děkuji. Tak tady pokvěčáme s Ektorem. Come, let us talk over what troubles you, brother. They despise the warp spawn as much as we do. Perhaps even more so, but do not mistake them for allies, jasně. Yes, before I joined the Purifiers. Jenom to se byl Swift, would never stand still. Be ready to face any foe. Both of our colleagues are convinced that this craft world is dead. If there are any Eldar alive, they would be fighting our common enemy, okay? Certainly. Formidable foes who have spent the last 10,000 years rotting but will not die. Okay, Dead Guardy. Ty pak za ně budu hrát a ty maluju, že jo, teď končete a lepím, že tady the legend of Astartes that took on the patronage of Nurgle during the Great Heresy, formidable foes who have spent the last 10,000 years rotting but will not die. As the land violas and Nurgle of immortal minions, okay. Mortarion went begging for the plague god's deliverance. And the rest of the chapter followed him in the darkness, yeah. So did that god become plague marines. Traitor Astartes who have wholly given their souls and physical bodies to the god of decay. Do not let them linger. We should engage and purge them on sight. They're slow but hardy. Nargos fall virulence has caused them to develop all manner of tick scaring and bodies ridiculous. Okay. Do not let them linger. Yes, yes, yes. By all means. I am happy with your leadership. Takos Pinto. We are the hammer. Remember okay. That. Tak jo, stejně na to mrkneme, jak to tady vypadá. A... Fuck, Commander Nikosator Vakir has provided coordinates to the derelict Eldari craft world, Usaria, which she has indicated in the source of the bloom. Craft world Usaria je tady, ok, cool. A ta bouře zmizla. Už je ale jako docela dobrý. Mrkneme se, co nám to říká o tom, jo. Extreme, jo. Je to zamořený jak piča, jasně, chápu.
Máme tu nějaké věci, o kterých nevíme. Locate the center of the craft world. Inquisitor Vakir must survive. Ty pičo, hustý. Minus 5 corruption, že to očistíme úplně celý. Já tady dostanu nějaké vychytávky. OK. Tak jo. Jdeme takhle. Sejvneme to jako craftball pokus, když selžu, tak na to mrdám a loadnu to a pojedeme normálně dál. Počkáme si na to, jak to půjde, jo. Ale jedem tam hned, nebudeme čekat. Nebudeme čekat. Let's go. Okay. Warning. Unstable warp manifestation imminent. Plotting alternative course. That route will delay us substantially, Commander. Driving directly through this storm would be folly, even if the ship were fully repaired. We need not strike forward blindly. There are null pockets even within the warp. There is an ancient text in the Libris that could help guide us through. Commander, this is a hazardous path, the Inquisitor suggests. Even our Grand Masters do not tread carelessly in the warp. Okay, že se vysereme na warp storm a o tři tam budeme později, což podle mě můžem tady zrovna v této situaci, že nikam nepospícháme. Okay. Nav servitors are cogitating. New course has been set. Warp drive engaged. Obletíme to radši, jo. Edit immobilize 3 days, 0 ship speed, 1 hull integrity, okay. The edict cries out for repair. Už to vidím tady, OK, to je novinka. Visit the manufacturing to repair. OK, tak to jsou zase nové mechaniky. Paráda. Servitors and components have been allocated. You can begin repairs to the hull on your order. You can locate it in the defense system panel. Choose hull repair in domain. Jasně. To je tohle, že jo? Jo. Já to teď serem, protože nemáme servitory a já zatím potřebuji, aby se to dělalo tohle, ale vím to. Dobrý, fajn. Tak jo. OK, Bloom Spawn je další. Tak tam asi teď nedoletíme, dobře. To vezmeme asi takhle, no. Půjdem sem, to bude nejtěžší, koukám asi. Pak sem a pak sem. Zatím. Tím se trošku vylepšíme a pak půjdeme na ten Eldari. Si myslím, že to je. Pojďme. To je věcí, na nás hází ta hra. My apothecaries have reviewed your Auspex readings in detail. The trends you've identified do somewhat disturbing. Děkuju. You have done well to provide me with hard evidence. I will send you further support to combat this evil. Děkuju. Be aware, the Grey Knights are engaged in 89 active operations throughout the Imperium. So, I must distribute our resources carefully. 89, jo? Takový lembrdek řeší. Okay. No doubt provided you with wise counsel. What is it you need most from the chapter? Servitory podle mě, ne? Grimoáry mám. Ty vole, já nevím. Kurva, kolik máme grimoárů? Jsem se vůbec nedíval. Co jsou grimoáry? Grimoáry jsou takový to, co dostávám z těch seedů? Chcete? Bych teď potřeboval radu. Servitorů máme málo, zbraně a armor nepotřebujeme a knighty taky nepotřebujeme. Takže jestli víte,
Tak povězte, poraďte, jinak jsem v hajzlu. Research speed boost, co grimoáry? No tak to asi jako, to asi chci to, no. Servitory, no. Poraďte, grimoáry, research, jedničky, servitoři, díky těm můžu stavět nějaké věci na lodi, dvojky. Pojďte. Pojďte, pojďte. Co byste udělali vy? Dvojka, jo? Servitory. Máme jich málo, no. Dvojky? Já nevím. Pohodě, pohodě, jen prostě plácni, jako, že to je úplně pohodě. Říkáte dvojky. Tak jo. A prosaic request. One I would have expected from the Inquisitor. I had hoped your priorities would align more directly toward fighting this bloom. But I will honor your appeal as best I can. All call river servitors. I have witnessed inquisitors of significantly higher station melt underneath that gaze. I expect he is testing you. The only thing being tested is my patience. He did acknowledge the gravity of your Gambringu, čau, čau, veliteli Kine, taky vás tady zdravím. Čago, čago, všichni. Tak jo, takže teď kont, se máme tyhle ty requisition a já jsem bohužel jich nemám moc, což je trošku na hovno, ale pak ještě ty, ten research tady vůbec nedělám, ty upgradey těch zbraní, to jsem se k tomu ještě taky vůbec nedostal, ty vole. Myslím, reward chance, tady už to vidím. No nevím, jak se to zlepšuje, o to nevadí. Okay. To busnu asi takhle. Wargear a rangedko a potom půjdu příště armor a melee asi. Toho je. Teď teda tady reward je. Jsem nepochopil moc, jako kde jsem dostal ty servitory, jestli jsem je dostal nebo ne, ale uvidíme. Tak. Asi je dostaneš příště, asi jo, no. Jak to jde? Ale dobře, zatím si s tím tady jako peru, ale velice, velice mě to baví. Yes, naštěstí můžu, takže plus jedna hull integrity zvýšíme. Budeme vylepšovat trošičku i toto. Já mám pocit, že na to seru a dáme si zase další misi. To mělo být extreme, takže to je problém, ok. Fajné. Takže tohle je zase hustý, kdo dostanu na prdel. To znamená, ideálně vezmu na tu misi všichni ty nejlepší. Jasně. 15% za kolo. Já když nemám requisition, tak vlastně nemůžu o nic přijít, ne? Takže jako why not? Tak. Dostal automaticky ten frag grenade dvojkovej? Chápu to správně? Jo? Ne, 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 ne. Já dostal kůl, tak to je paráda.
To je dobrý, že ta hra mi to dává automaticky. A armor type. Jsem chtěl spousty. Chceme určitě dát, na lamičce. A ideálně jakoby ten squat je dobrý. Jediný, co bych potřeboval, je na chvilku vyměnit na tohle tu těžkou misi handu. Ale ovečka je na tom. Ovečka je na tom dobře už, takže já ho tam dám. Sice o 3 HPčka méně, ale mrkneme ještě na zbroj, že bychom mu dali lepší. Ne, to je to, ale ty servoskaly lepší, no ne, takhle mu to necháme. A já si myslím, že dobrý. Tohle by měl být snad psych. Tady to jsou healy. A zároveň se to hodí ten servoskal k tomu, že my máme extrahovat sídy, takže tadyhle ta skvadra by měla být v pořádku. Tak, ještě můžu vektorku vylepšit, jestli se nepletu, protože jsme brali od těch marínů. Kde se to dělá? Já jsem to zapomněl. Loadout. Tady, Archel. Ok. Tak. Má 2 servitory. Lepší neumím. Wargear slot má. Počkat, já když mám ten frag grenade, tak ho můžou mít jakoby všichni. To je cool, takže všem teďka mají všichni ten frag grenade, že dává 5 damage, což je úplně ty vole mega. Tak to je velká paráda. Tak se mrknem tady ještě jenom na Babinu, ona občas střílí, takže by to chtěl asi něco trošku lepšího, si říkám. Jak se to vylepšuje? Můžete mi to ještě tak poradit? Zdravím, když pod téměř na Craftworld, děkuji. Já jsem právě celou dobu byl na straně, že mi to furt ukazuje ta hra. A vlastně jsem si říkal, ty vole, ale jakoby postavil jsem skoro všechno na ty lodi, aby to šlo craftit, no. Děkuji. A jestli se nepovedl, tak mám hotové rady, takže už dá se nesmí radit. A Krištofe, čau, vítám tě tady. Děkuji, Forsy. Tak já nechám tohle asi. Jo, to vezmu od Ksipeho. Milíčko, dám taky tohle. Jasně. Auto attack against was this night as a Wargear slot. OK. Takže jestli má Wargear slot, tak by měla mít Wargear jakoby 2, ne? Jo, ty vole, no, vůbec to nepoužívám. Jak to? Jsem teda vůl. To asi nebudu používat. Servoskle máme. Dává plus 15 kritiku, to dává fokus.
Tohle dává 10 kritiků na milí. Takže tohle je dobrý. Taky dáme tuhle knížku. Sakra, we are out of brady. The galaxy is screwed. Je to tak. Tvůj Chinglish má pravdu. Jo? Strašně moc těch archeotechů, ale mám pocit, že zatím na ně nemůžu nakupovat jako cool věci, no. Ale to asi taky musíme pak vylevlit, hádám někde. Ale tu jsme teda solidně upgradeli. Matest je Cajk, minilamička je Cajk. A nemá blbý koště náhodou? Podle mě má. Demon Hammer, jo, má tohle. To asi jedno, tohle to jsou sračky, no. Musíme koupit lepší pak jim. Na ty miličkové věci trošku seru. Tady podceňuju možná, ale takhle myslím si, že to je docela dobrý. Tak jo. Tak pojďme. Koště. Mizelý granát? Oh fuck, tak to jsem možná posral. Nevadí. Žádné bez něj. To uložil těsně předtím a my nejdeme na ten Eldari zatím, takže zatím ještě já potřebuju, totiž já nechci prosrat ty mise. Takže podle mě na ten Eldari to bude super bait na příští stream tady s tím. Měl bych rád k tomu vybavení častikára, ale jsi out, tak snad příště, OK. Děkuju, že to neříkáš. Ruka si čau. Jsem zde vůbec poprvé a tak jsem si říkal, že je slušnost pozdravit. Warhammer mě zajímá a tak se s dovolením budu potichu koukat. Ježiš, to je úplně skvělý, děkuji, že vůbec píšeš, že jenom nelurkuješ, doufám, že se ti bude líbit, když dáš follow, budu moc rád. A jestli bys chtěl, samozřejmě jako dobrovolně, jo, ale tak tě pozvu i ke mně na YouTube, vykřičník sociál, když tam třeba nějaký mod hodí, tak si můžeš prokliknout. A kdybys náhodou i tam chtěl dát follow, je tam teda hodně jiných her, ale zároveň celý průchod té hry, tady ty je tam. A zároveň já nejdu do Warhammeru jenom jako do tyhle tý hry, ale zároveň vlastně jako objevuju celý ten svět a vlastně celý to hobby. Takže teď si třeba jako dělám armádu Dead Guardy, pak asi půjdu teda na Adeptus Mechanicus, protože ty mě asi lákají nejvíc. A mám vlastně partnerství s Gamematem, mám 10% slevu na všechny Warhammery. A s deskovkou Rubicon, kde budu hrát poprvé taky jakoby wargaming, takže dělám jednou za 14 až jednou za 3 týdny, tak dělám takový deníky toho, co zjišťuju kolem Warhammeru novýho, tak když tak můžeš mrknout. Ale moc děkuju, Frugas, já doufám, že jste tady byli líbit. A prokrastinuje se tady hlavně, jo, a hraju retra. Je to tak, je jako i na imaguje 5% sleva. Se všima spolupracujeme. A co jsem to řekl, to nesmím říkat, tohleto slovo. to tady nesmím říkat, Frugasi. A vy to nesmíte psát, jinak se vám smaže ta zpráva. Když za chvilku něco o nemilého stane. Tak, dobrý. Takže extrakt 3 seeds a máme ten problém, že to je extrémně nebezpečný, takže na to musíme dávat trošku jako... Platíte pokutu 1 kredit za porušení slavního morálního statutu. Máte to tam. 232x10 minut, jo? Ten Jedi Fallen Order pak musím dát pryč, takže to je Kingdom Come nebo Elden Ring zatím. Dobrá. Co je tohle? To je Bleed, to je cool. A Bleed asi obchází ten shield, bych si tak jako typnul. Takže musím zabít všechny ty seed carriery. Fajn. Tady je jeden, ten je nejdál. Tady druhý, ten je úplně v prdeli. Jo, takže jsou úplně v prdeli všechny, dobře. Jak nejdá. Tak jo, tak půjdem. Mám pocit, že nejbližší ten, no to se mi jenom zdá. Půjdem tady. Až bude Kingdom Come dohraný, bude nový Fallen Order. A já si myslím, že dokonce to bude dřív, než bude Kingdom Come dohraný. Za chvilku, že jo? A já bych se na to docela rád vrhnul, Rise from Fallen. Takže, co vím jistě je, že Kingdom Come ve s námi bude ještě dlouhou dobu. Bohužel. Tak. Ne, trošku trolím. Yes, commander. It will be done.
It will be done. Tak, pojďte mi nejlepší. Nesmíte být ani trošku zraněný, jo? Your orders? Moving out! What is your will? Tak ho můžu vzít tu dmaže taky, tak říkám. Okay. Moving out. Your orders at once. Ten se toho nebojí, jak nahoře, já myslím, že půjdeš. No nic. Yes, Commander. Jumpni to dolů, baby. A tady zkusím netrignout tohle, to by bylo velice milé, jo. Parádní minilamičko, parádní. Pojďme, 10%? Ne, 15, shit, ale pořád dobrý. 15, pořád dobrý. At your service. Yes, sir. Fajné. Zabez. As you will. Okay, dobré. Jdeme sem, ty budou proti nám. OK, dobrý vědět. Praise the Emperor. Helmičko sem. Fajné. I am here to serve. Moving now. Tak, ten náš apotekary. Your orders. Teď s Matestem sem. Jsme trošku vystrašili ty střely, jak najednou na mě vyletěli, ale dobrý, jsme v cajku. A minilama, kdyby to teoreticky trignul, tak by se úplně teď už nezlobil. Ty vole, on má zvoneček za sebou. Nějaký sickening vitality. To je něco novýho, to neznáme. Double protect. Dobře. Dobrá. Tak. První, co uděláme, je, že Henda by teoreticky... Ne. Škoda. Dobre. Ten se zvonečkem je tenhle, já se podívám, co umím, protože ten jako... This unit gains plus 4 stun HP, jo, jakože nejde, jasně, že nejde stunnout, cool. A target blast over 3 area range, deal damage effect, silenced. To je silenced, ty vole, armor piece, ok. Ten enemy at range, ten to destroy their cover. Wow, ty vole, zvonečkář dobrý. Zvonečkář je frája, tak. Co my tady budeme muset udělat je, že... Počkej. Nice. Pome. Nurgle má rád zvony. Já vím, že jo. Vzhledem tomu, že teď právě dělám ty, že teď slepuju ty vojáčky, tak tam jsou zvony všude. Takže máš pravdu, no. Tak. Yes, come on. Okay. I serve. Nejradši jsem dal jeho, no, ale...